Ahoj, já jsem Lenka a vítám vás v univerzitním kampusu Bohunice, který bych vám ráda ukázala. Pojďme se podívat, co vše studentům Přírodovědecké fakulty nabízí. Univerzitní kampus vznikl v roce 2010. Jedná se tedy o novodobou stavbu. V kampusu kromě Přírodovědecké fakulty sídlí ještě Lékařská fakulta a Fakulta sportovních studií. Takže se tu potkáte se spoustou dalších studentů, nejen z jiných oborů, ale i fakult. Kampus je opravdu velký. Ze začátku možná budete mít pocit, že nevíte kudy kam. Po pár dnech se ale určitě zorientujete a budete tu jako doma. Kampus je členěn na jednotlivé pavilony, které jsou vždy označeny písmenem a číslem. Začíná se písmenem A, což jsou pavilony, které jsou nejblíže fakultní nemocnici Brno. Pro vás, jakožto studenty Přírodovědecké fakulty, budou důležité hlavně pavilony B, C a D. Přesné rozmístění pavilonů najdete na orientačních tabulích, které se nachází na chodbách kampusu. Nápomocné vám budou i značky nacházející se nad vstupními dveřmi do jednotlivých pavilonů. Intuitivní je i značení konkrétních místností, které jsou vždy značeny třemi čísly. První číslo vám říká, ve kterém patře se místnost nachází. Zbylá dvě čísla označují dveře v daném patře. V jednotlivých pavilonech jsou umístěné posluchárny, seminární místnosti a kanceláře zaměstnanců fakulty. Dále se zde nachází laboratoře plně a moderně vybavené pro potřeby jednotlivých oborů. Kromě výukových laboratoří zde najdete i speciální laboratoře, které slouží především k výzkumu. Jejich vybavení je velmi rozmanité. Od běžně používaných přístrojů, například pro kapalinovou a plynovou chromatografii, tak i ty nejmodernější elektronové mikroskopy, přístroje pro nukleární magnetickou rezonanci či MALDI hmotností spektrometr. S těmito přístroji přijdete do styku buďto v laboratorních cvičeních nebo při provádění vlastního výzkumu v rámci bakalářské, diplomové nebo disertační práce. Získáte tak ceněnou praxi do svého budoucího povolání a vhled do světa moderní vědy. Nyní se podíváme do jedné z největších posluchárem, které budete navštěvovat v případě přednášek vypsaných pro více oborů. Posluchárna má celkem 244 míst k sezení. Tady budete trávit spoustu času, zejména první semestry, kdy budete mít přednášky společné pro více studijních programů. Tato posluchárna je vybavena také prostorem pro demonstraci chemických pokusů. Důležitý pro vás je i pavilon B17, kde najdete studijní oddělení. Sem si budete chodit pro potvrzení o studiu, přelepky na ISIC nebo řešit studijní záležitosti. Pokud budete mít nějaké studijní problémy nebo si nebudete vědět s něčím rady, referentky na studijním se vám budou snažit poradit a pomoci. Je nedůležité řešit problémy včas. Teď vám ukážu knihovnu univerzitního kampusu. Pojďme se podívat. Knihovna univerzitního kampusu je určena pro studenty všech fakult, které se v kampusu nachází. V knihovně je spousta místa pro samostudium, ať už v otevřeném prostoru nebo v jednotlivých boxech, pokud nechcete být nikým a ničím rušení. Nicméně v celé knihovně platí, že musíte dodržovat klid, abyste zbytečně nerušili ostatní studenty. Využít můžete i počítačovou studovnu nebo si přinesete vlastní notebook. Poblíž knihovny se nachází i kavárna na lávce, kterou rozhodně nemůžete minout. Kavárna kromě výborné kávy nabízí i velký výběr sendvičů, zákusků nebo nápojů. Kromě toho jsou naproti prodejního pultu umístěny mikrovlnky, které slouží studentům, aby si ohřáli vlastní jídlo, které si přinesli z domu. V teplých měsících můžete využít i venkovních grilů, které se nacházejí u některých pavilonů. Vybavení na grilování vám zapůjčí na recepci. Vy si zajistíte něco dobrého na zub. U grilu se nachází i pingpongový stůl, který je také volně k dispozici. Na venkovních prostranstvích kampusu se konají také různé akce. Populární je například zářijové grilování děkanů nebo květnový Campus Day. V nejbližším okolí kampusu se nachází Fakultní nemocnice Brno, zastávky autobusů, trolejbusů i obchodní centrum. Nachází se zde i menza, či několik restaurací a výdejní okénka s výběrem od české po asijskou kuchyni. Vybere si zde i ten, kdo preferuje veganská nebo vegetariánská jídla.
Možností stravování i trávení volného času mezi přednáškami jsou tedy opravdu pestré. Nyní už víte, jak univerzitní kampus vypadá. Těším se, až se zde v září potkáme. Ahoj!